Je pátek, zítra mě čeká ta 30-kilometrová túra a začíná drama, protože já mám na sobě teďka skvělé boty, které už mám ale 2 roky a všimla jsem si, že už jsou tam nějaké defekty na těch podrážkách. No a dneska jsem si všimla, že už to je takové jako rozpůlené ta podrážka, takže se bojím, že mi ty podrážky za chvilku odpadnou nebo nevím, co se stane, takže letím teďka do obchodáku a budu zhánět boty. Boty, které mám na sobě, jsou Ultra Boosty od Adidasu a já bych chtěla zase ty stejné, protože jsou úplně skvělé. Já jsem v životě na sobě neměla lepší boty, akorát jsou teda dost drahé a jako chápu, že po těch 2 letech už jsou v háji, takže to radši musím dneska něco sehnat, ale vůbec nevím, jestli něco seženu, teď jsem u Sportisima, tak se jdu na to podívat a když to nebudou ty Ultra Boosty, tak to musí být nějaké perfektní boty, které budou sedět hned, protože víte, jak to je, když si koupíte nějaké obyčejné boty a někam jdete, tak vás z toho většinou bolí nohy, ale si pamatuju, že když jsem měla poprvé ty Adidasy, co mám teďka na sobě, tak prostě to bylo okamžitě v pořádku a nemusela jsem vůbec je nějak rozchodit. Hned to bylo dobrý a nebolelo mě z toho vůbec nic. Mise boty splněná. Ukážu. A teďka přijde mise tričko. Ježi botičky, tady mám nějaký šampon na ně. Jsou z bati. A bylo to skoro srovnatelné s těma mýma Ultra Boostama, které už teď snad ukážu, tady. Tak snad v nich zítra vydržím a bude to dobrý. Tak já jsem totálně vyřízená, to je asi vidět. Sedím v mekáči, vzala jsem si to ale sebou, protože tady bylo málo místa, ale měli tady volný boxík, takže jdu na to. A koupila jsem nakonec i to tričko, nejenom ty boty, ale dostala jsem tip, že si radši mám vzít ty staré boty, protože potom jsou z toho puchýře. No já to právě vím, proto jsem chtěla nějaké speciální, které budou takové, jako mám teďka, protože ty, co mám teďka, tak z těch jsem žádné puchýře neměla ani na poprvé a to jsem šla docela daleko. No ale možná si je zbalím do batohu a navíc jsou nádherné, tak abych si je neponičila zbytečně hned. Uvidíme, nějak to udělám, chci se ještě vyprat batoh, doufám, že mi uschne do rána. Já jsem strávila celý den, nebo celé odpoledne tady v obchodním centru a nachodila jsem přes 6 kilometrů jenom po obchodáku. Já ten obchodák mám 3 minuty od baráku, takže fakt jsem tady makala a lítala jsem furt po všech obchodech několikrát. Zháněla jsem, různě jsem zkoušela, mám teda ty boty, mám i tričko, neřešila jsem, jak to vypadá, hlavně ať je pohodlné, budu teda asi jednobarevná zítra, protože jak mám takové ty legíny, ty růžové, tak ve stejném duchu je i to tričko. No, bude to sranda, ale do toho se staly ještě jako další věci. Jo, já to tady ukážu, ale... No, já to první řeknu. Peťa, se kterou máme jít, tak má nějaké komplikace doma, ještě neví, jestli nebude muset zůstat doma, takže doufám, že to všechno vyjde a že zítra proběhne ta túra, ale i kdyby se cokoliv stalo, tak já bych to ušla sama těch 30 kilometrů, ne teda do těch Prčic, ale po Praze. Každopádně doufám, že to vyjde. Co jsem to ještě chtěla říct? No, ještě je jedna malinká komplikace, ale tu teďka radši říkat nebudu, to řeknu až potom později. Jo, tak ještě ukážu ten mekáč, jo? No, já si to první vytáhnu, pak to zapnu. Tak ještě to jídlo. Grilovaný McWrap s kuřecím masem bez rajče. To nesnáším. A tady hranolečky a kola a bordel. A já teda... Že se budu vracet o 6:30 večer domů, jsem fakt nečekala a že ujdu přes 7 kilometrů, to jsem taky nečekala. Ale mám všechno, jak jsem říkala, co je jenom blbé. A nechtěla jsem to říkat tam v mekáči a taky mě poslouchali ti lidi, co byli přede mnou a pak se na mě otočili a říkali, že jdou taky do Prčic, tak jsme si tam pak pokecali. Takže dobře, že jsem to neříkala, i když je asi blbý, že takhle do videa to řeknu a před lidma to neřeknu, no ale nejsem na tom ještě 100% s tím natáčením mezi lidma. Snažím se, ale není to prostě 100%, takže teďka někdo, vzduch čistý. Děcka, já jsem dneska dostala měsíčky. Mně to prostě nevadí, já o nich ani nevím, jo. Ono fouká zase do prkna. Já o nich ani nevím, jenomže já nevím, jak to budu řešit zítra, protože vždycky ten první, druhý den to je jako dost. A to budu muset někde chodit. No tak to jsem teda zvědavá, jak to zítra dopadne. Vezmu sebou všechny potřeby, no a budu muset kromě čurání řešit i jako výměnu. Já to řeknu, je to normální věc. Sledují mě hlavně ženy mě pochopí. No, ale zrovna mi to vyšlo takhle blbě, ale snad to bude dobré. Tak tady máme den D. Dnes mám ujít 30 kilometrů. Nakonec nic zrušeno nebylo, doufám, že ani nebude. A já teďka letím jako o závod. Ne, stíhám úplně nádherně. Fouká, tak snad to půjde slyšet. Já jsem kolikrát něco natočila a pak to bylo nepoužitelné a nemohla jsem to vůbec použít, takže tady budu řvát na celý čerňák. Letím na metro a z metra, tyjo, mě to nemyslí, prostě nemyslí. Ráno, já jsem vstávala dneska ve 4:15, chápete to, ve 4:15 a teď je asi 7:10, ne, kecám, 6:10. V 7:05 mi jede vlak do Stránčic, z Prahy do Stránčic a tam nás je to tam nechám a tam nás asi to řvaní nebyl dobrý nápad a tam nás nabere Peťa. Nevím, co bylo slyšet na tom čerňáku, protože tam hrozně foukal vítr, ale já jsem jela na Masarykovo nádraží tam a teďka jdu pěšky na hlavní nádraží. Je tam někdo spinkal. No, ono totiž nejede metro a je tady sice náhradní doprava, ale to je takový kousíček, že to jdu pěšky, takže ještě než začneme tu túru, tak už budu mít v nohách tak kilásek a půl. No a jede to od teďka asi za 25 minut, takže úplně parádní čas. A protože nevím, co bylo slyšet a jede tramvaj, tak tady budu řvát zase. Tak tady mám jednu vodu, potom boty a svačinu u bot, ale nových a zabalenou. Pro jistotu půjdu v těch starých botech. Já si myslím, že jsou funkční, ono je to trošičku už jeté ty podrážky, ale pořád ty boty byly kvalitní a fakt jako, když jsem včera zháněla nějaké nové boty, tak se jim skoro žádné nevyrovnaly, jenom právě ty, co jsem si koupila, tak ty se tomu podle mě blíží. No a prostě, když mi upadne podrážka nebo bude nějaký průser, tak si prostě ty boty přezu, ale myslím si, že to ještě zvládnou a tady mám aspoň tu jistotu. Ještě vám ukážu kousek centra a pak už pofrčím rychle na vlak, ať to stihnu. Jindřišská, teď jsem fakt už kousíček od Hlaváku a myslím, že už mám tak jenom 20 minut. Láček. Tak my vycházíme, já jsem měla strach, aby mi nebylo vedro a ona je mi zima. To je bomba. To je bomba. Peti, můžu tě natáčet? Jubí, jdeme spolu, vyrážíme z Tábora. No. Já jsem se ohákla na túru a normálně je mi fakt zima, tak si asi dám tady svetřík, který se teda k tomu vůbec nehodí. Ne, ale já jsem řešila to, aby mi to bylo pohodlné a fakt to je super to tričko, jak to má takhle ty rukávky, chápete, jo? Tak je to šik. Potřebuju k batohu a ježiš, hodně neobleču. Takže 30 km před námi, držte nám palce. Dobrý. ušli pár metrů a zatím mě nožičky nebolí. Tak koukejte, koukejte. Prčice jen asi... Počkejte, je to tam napsané, já to nepřečtu, já jsem si... Jo! Jen asi tak 44 615 kroků, to je fajné, že? Fajné, fajné. To máme za pár. Ještě natočím u toho, jo? Teď mám památku. No a já prostě to neumím namířit, já bych neuměla třeba couvat s autem, jo? Já ti namířím. Tak mě namíř. Pozor! Tak. Máme to za pár, máme to za pár. Tak doufám, že nefouká a že mě uslyšíte. Tam zrovna pojede vláček, takže bychom stejně neprošli možná. Asi určitě ne. 100%. Takže nezdržuju natáčením a jdu si dát první rohlíček. A normálně jsme teďka byli na záchodě, takže moje obavy byly úplně zbytečné. Bylo to v pořádku všechno, no ale nejvíc jsem se zapotila na tom záchodě, protože tady hrozně fouká a je to úplně boží, prostě fakt boží. A mám radost, že je takové počasí a na tom záchodě bylo hrozné dusno. Já strašně řvu, aby to šlo slyšet, jo? Jak je, že mi chodíš, tak já musím jako... Já furt jako za tebou chodím. Jak dlouho to bude trvat, než něco pojede? No. Jo, to se nedá oddálit vlastně. Tam to režim, mlunej. Nic nejde. Tak prý už jede. Můžeme pokračovat dál. Já to oddaluju, místo toho, abych to přibližovala. To jsem říkala, už natáčím, to jsem říkala, že už máme skoro 10 kilometrů, jak jsi mě točila s tím rohlíkem. No to jsi říkala poprvé, nevím, jestli já totiž, no právě, já jsem to točila do storička, ale vůbec nevím, jestli jsem to řekla do YouTubeka. Jo. Ne, do YouTube ne. No, tak my máme, no teď už to bude skoro těch 10 kilometrů, takže máme třetinu za sebou. Teď jsem zrovna vychytala chvíli, kdy nefouká. Už jsme konečně z cesty sešli tady do přírody. Jo. Musím jít, přijedou za náma zase další lidi, tak ať je nezdržujem. No a zatím je to úplně v pohodě. Já jsem se vyčurala, piju hodně, mám teda jako těžký batoh, protože tam mám pořád hodně pití. Vypila jsem zatím 1 nebo 2 láhve. Jednu. Já si nejsem jistá, ale já jsem pila 1 ještě předtím ve vlaku, než jsme... Jo, já jsem vypila 2 láhve, takže to znamená, že už 1,5 litru. Já fakt piju, pozor na mě, protože jinak mám s pitím problém a piju málo. Alkoholu hodně, vody málo. A dneska ani kapka. Dneska ani kapka, no. No, takže zatím je to úplně v pohodě, necítím svaly, nebo jako, že by mě bolely nohy. A staré boty se zatím nerozpadly, takže taky dobrý. A právě Peťa říká, no ty si řešila boty a ukazovala mi na lidi před náma, kteří šli v sandálích. Tak tohle je bomba. Bomba, bomba. To musím natočit, to je hrozné. Teďka mám... Hmyzáček. Teďka mám takovou chvilku, kdy musím všechno natáčet. Aha. Nádhera. Představte si, že jdete lesem. Fouká, příjemný, ochlazující vítr, ale je teplo, můžete mít na sobě tričko. A jenom jdete, posloucháte, jak zpívají ptáčci. posloucháte zvuk toho, jak fouká vítr. No, vypravičské schopnosti zatím ještě nemám, ale to přijde. To přijde, uvidíte. A večer si tam dej po ty vtečkách, já tak já budu vyprávět. Ty bogo, já mám prsa větší než hlavu. Já to tam dám. Ještě, že fouká, protože jinak je už hrozné vedro na tom sluníčku. Tady jsme teďka takhle krásně a tam, nevím, jak se to tam jmenuje, ostuda? Střezimír? Ne, Střezimír je 7 km starý zámek, se to jmenuje? Starý zámek, tak tam bude kontrola. Už byla jedna tajná kontrola, aby to lidi neobjížděli. Dostali jsme razítko a teď bude další, tak to natočím. Teďka už to tak žůžo nebude. Já bych fakt nemohla couvat, ne? Brutální kopec. Protáhnout. Někdo ječí víc než Jarmilka. Ne, no, já jsem chtěla, no, jako já to ne, že bych uměla se protahovat, ale já to jdu udělat preventivně, protože... Dobře, tak to moc nedopadlo. Já to jdu udělat preventivně, aby mě pak právě nebolely nohy. Já, teď jsem si protáhla stehínko. A teďka druhé. No, ještě rovnováhu udržet a bude to dobrý. Teď. Tyjo. A ten svůj krček potřebuju, mám furt ty brýle, tyjo, ani je na to. To je fajn. Dobré? Tak, teďka to bude asi krizovka, protože je tam zatím sluníčko a je to kopec jako kráva. No, to bude zajímavé. Chvilku natáčet, jo. To je škoda, že tu ruku nemám jako selfie tyč, já ji mám hrozně krátkou a pak tam je vidět půlku hlavy a tak. Ale jinak je to tu moc hezké. Je a teď dokonce to sluníčko zalezlo, tak super. Tak to třeba nebude takové dramatické do toho kopce. No kolik myslíš teda, že máme za sebou teďka? Já si myslím, že máme krásnou půlku. No krásnou půlku. Optimismus. No, my už nemůžeme mluvit, jak jsme unavené. Ne, ale zatím je to v pohodě, ne? Co, Peti? Jo, já si myslím, že to je parádní, je to parádní, jdeme furt. Bolí tě nohy? Trošku jo. A jako chodidla nebo stehna? Stehna. Mně zatím ne, já jsem se protáhla. To jo, tak je asi špatně. A ani chodidla, no, jenom je vedro, no, trošku. Někdy, ale když zafouká, tak je to bájo. Tady, všude takhle. Krásně zpívají, no. Tady je to fajn a ještě jak je tady ten stíneček a občas zafouká, tak je to dobrý. Ale jak nefouká, tak je dusno. Jsem zrovna... Tady spadlo malé pití. Jak nefouká, tak je docela husté vedro. To jo, ale teď je to fajn. Točit. nějakou vesničku. Střezimír, no tak a co to je? Myslíš, že to je město? Osada. Osada. Ale jako tady byste chtěli bydlet. Tady byste opravdu chtěli bydlet. A piju předposlední vodu, takže jsem měla dobrý odhad a vyšlo mi to. Tak konečně jdeme z dlouhatánského kopce dolů, pak sice půjdeme zase nahoru, ale nádhera tohleto. Život je jen náhoda. Jednou si dole, jednou nahoře. Život plyne jak voda a dál už to nezaspívám. Úplně blbě, to nevadí. Já jsem si přetransformovala písničku k obrazu svému. Tak já jsem tady teďka 2 minuty povídala a myslela jsem si, že natáčím a nenatáčela jsem. Ty vogo. Mám tady nohy nahoře. Předtím mi to tam křupalo hezky, teď to křupat nebude. Natočilo, tak ještě jednou. Já jsem tady prostě mluvila, nenatáčela jsem. Vítr je záchrana. To už jsem říkala milionkrát, ale kdyby bylo slunečno a bez větří, tak bych to asi nedala. A nebolí mě zatím nic, kromě ťapínek. Jenom ty chodidla trošičku bolí, ale nic velkého, myslím si, že zítra to ani neucítím. A stehna třeba vůbec necítím, ani lítka, nic. A ty? Chybí nám asi 7 kilometrů, takže už to za chvilku máme. Zbývá nám asi 5 kilometrů do cíle a teďka jdeme z brutálního kopce dolů a je to taky trošku nepříjemné, snažím se jít pomalu. Snažím se jít pomalu. Auto. Jo, kopec dolů, nevím, jestli to je vidět, ale snažím se jít pomalu, protože trošku mě bolí ty ťapky, tak nechci, aby bolely ještě víc. Ale fakt si pořád myslím, že zítra neucítím, no jsem zvědavá. Ale jako není to fakt nic strašného, ale cítím je. Cítím ťapičky a to jsem měla tak kvalitní boty, no nevím, buď nebyly tak kvalitní, nebo nejsou uspůsobené na tento účel, protože to byly boty na běhání, anebo už se mi vyšlapala za ty 2 roky. Takže, nevím. Posledních 5 kilometrů a otvírám poslední vodu. A to si myslím, že přesně vyšlo a že jsem to odhadla úplně luxusně. Oh, šlo to vidět? To je sranda. A už mám celkově nějakých 26 kilometrů, myslím, i s tím, jak jsem šla ráno. Teď jsem se dívala na krokoměr. Takže... Já jsem si tady teď sedla do auta. My tady máme auto. Tak jsem si říkala, že si sednu na 3 minutky, než to dojdem. Asi poslední 2 kilometry, nebo nevím kolik. A ty ťapky mě fakt už bolí, jako hlavně z kopce, tam byl brutální kopec dolů a to mě fakt bolelo. Na rovince to ještě jde, ale asi jako, já nevím, jestli ty boty už mám prošlapané za ty 2 roky, zároveň samozřejmě prostě ta nadváha, obezita, prostě ty kila navíc určitě působí taky. I když mi tam jedna paní, já jsem říkala, no mě bolí ty ťapky a šla jsem pomalu z toho kopce a ta paní, no to i nás normální, jo, nebo něco v tom smyslu, no. Ale jako je to pravda, no. Ale jinak stehna nic, lítka nic, všechno úplně v pohodě zatím. Akorát ty ťapky, prostě celá ta plocha těch chodidel už bolí a hlavně, když jdu z kopce. Na rovince se to ještě dá, je to docela v pohodě. Tak jo, takže my to dojdeme teďka, pak se musíme vrátit tady k autu, protože tam se nedá přijet. Tady pro nás kamarád právě přijel autem a potom pojedeme na ubytko a měli bychom mít bowling v 7 večer. Co? Oni nám položili prčice? Ty bogo. Tak už nemáme ceduly. Výtržníci. My se když tak otočíme zády, jestli chcete. Já budu dělat držáka, jo. Já už to točím a vyfotit tam asi nepotřebuji. To jsou vlášky. A to ceduly nebo tu fotku? No šli jsme všichni špatně. Chceš jednu fotku? To je, jak kdyby to byla nějaká kulisa, že? Jak kdyby to vůbec nebylo. To je vtipné fakt. Tak jo, tak jdeme. Jdeme no. Jsme tady, ale šli jsme blbě. Jedno razítko nemáme, tak nevíme, jestli nám ho dají, ale prý tak šli skoro všichni. Tak uvidíme. A už mě bolí nohy. Jdem si dát razítko. Děkuji. A tady to nejcennější botička. Děkuji. Tak. Počkej. Počkej, je to strašně přiblížený. Nechoď. A ta horálka nebude roztopená. Asi bude, že? Horálka, to je to, proč jsem šla těch 30 kilometrů, potom jsem toužila celý rok. A mě zdarma. Jo, kvůli tomu jděte těch 30 kilometrů, vyplatí si to. Ale normálně jsme nezastavili na jedné zastávce, kde jsme měli, to je tady? Nebo kde mělo být to rozjítko? Asi to péčko. Jo, to péčko. No, ale většina lidí šla špatně a to nám řekli až potom hrozně daleko zatím a to už se nám nechtělo se vracet. Ale teď musíme zpátky k autu a to je asi třeba 2 kilometry, 1,5 km, takže jdeme zpátky. Takže zvládli jsme to a je to docela dobrý, akorát ty ťapky. Jo, já si myslím, že Jarmilka si zaslouží velký potlesk, jo. Tak jsme dorazili na hotel. Trošku se jako snažíme vzpamatovat z toho všeho. Tak my jdeme na bowling a já jsem byla trošku taková vyřízenější po té tůře, ale teď jsem úplně ožila, osprchovala jsem se a cítím se úplně svěží a vůbec nemám teďka žádné bolesti, pořád stehna nic, lítka nic, uvidíme zítra a ty ťapky už jsou taky lepší, protože mám nové boty a najednou to vůbec necítím. Ukážu? Jo. Najednou to prostě nebolí, no, tak uvidíme zítra. Točíš? Tak já jdu na bowling. Vůbec to neumím, ale jdeme na to. To vypadá dobře. Jo, předtím jsem hodila jednu tady a druhou tam a nezhodila jsem nic. Štábky. Ještě jednu. Šlábek. Mistrině Jarmila jede, jo, tam. Proč tam za jedna zůstala? To nejde bez toho. No, já jsem teďka před chvilkou hodila úplně všechny a teď, když se to natáčí, tak se mi to vůbec tak nepovede. Teď? Uvidíme. To jsem byl já. Vy nemáte hlad? Mňamízen. Jo, to, aha, to jsou brambory tam k tomu, jo? Já hranolky, jak jinak. Děkujeme. Nechci si chutnat. Děkujem. Tak jdeme na to. Mám špinavou čočku. Jsem rozmazaná. Hele, já ji můžu ještě takhle otřít. Lepší? Je 22. neděle. Půl osmé ráno. Je to půl osmé. Jo. A já jsem se probudila a chce se mi spát. A já jsem se pořádně neodlíčila a je mi dobře, šla jsem jednou na záchod, my jsme na hotelu, to jsem asi točila, že jo, jsme v Chotovinách, no a jak jsem šla na záchod, tak jsem jako cítila ty ťapičky, to jako jo. Ale jako v pohodě, ale jinak. Ale jak se umyla. Což jsem si umyla. Mě se cítila, víš? Jo, a tady jsem si zase odrbla bradu. No, takže takhle fakt vypadám po ránu, to jsem ještě nikdy netočila. Já jsem se nikdy netočila z postele. Hustý. No. A my půjdeme teďka na snídani, musíme to stihnout, no, už jsme měli vstát dávno, že jo, ale já jsem rozbitá. A zdal se mi sen, že jsem měla rozedřené vnitřní stehna do masa. A že jsem měla roztrhané ty legíny, že jsem tam měla prostě díry všude a že jsem si toho nevšimla a najednou přes ty díry vidím, jak mám prostě tu kůži do masa, jak mi tam vyteče krev. Ale přitom nic takového mi není, jediné co, tak mám spálené ruce, já jsem se nenamazala, tak to mám trošku spálené, ale ne nějak moc. Tak jo, to je všechno, ahoj. Máme tady několikátý deníček a my vám ukážeme pár záběrů ze zákulisí. Pozor, pozor a nic. Jo, Peťa si jde dát Míšu, já už jsem... Já už jsem plná, takže já nejdu, ale já vám chci něco ukázat, jo. Jo. No tak nejhezčí na tom výhledu je samozřejmě tohleto, že jo. Nádhera, no zase tam strčím ten prst. To není normální. To není normální prostě. To prostě není normální. Jo, takhle nejdu vidět. Ježiškrista. To je fakt úplně hrozně spálené. Si tam strkám ty prsty. To je brutál. Tak koukejte, já jsem myslela, že vůbec nejsem spálená, ale dneska je to horší a mám i to A prý i uši mám spálené, to jsem neviděla. A to tam fakt je, jo? Máš červený ouška. A včera večer jsem měla opět návaly vedra, myslím, že je takový jako decentní úpal nebo úžeh, mě se to furt plete, co je úpal a co je úžeh. Něco je z přeřátí a něco je... Úžeh, bych řekla. A co je to druhé? To je jako úpal, jako že se ti točí hlava a málo piješ většinou, nebo já nevím. No, teďka budu za blbku na YouTube, dobrý. Ale to já jsem furt, prosím tě, já nevím nic. Takže úplně pojď. Tak nám prosím vás dejte do komentáře vidět, jaký je rozdíl mezi úpalem a úžehem. A nejlepšího obměníme tím, že příště pojede sám, ale všechno si platí sám. Nebo s náma, ne sám. My už jdeme z hotelu, nechali jsme auto v Táboře, takže teďka jdeme na vlak, jsme mysleli, ale je výluka, takže smrt v přímém přenosu, takže jedeme autobusem. Nikdo fakt... z nás byl opilý jako Dán a nezvládl nás odvést. Kdo to byl? Hádejte. Já neřídím. No a... Co je? Jo, jak se směju, že? To je vtipný, ale to se mi stalo tak nějak před pár roky, že jsem se začala takhle smát, ale úplně jakože to ze mě vyletí a nevím ani jak. Já jsem tak ráda, že není vedro zatím, že je takový fajn vzduch, počkej, nebo nečekej. To je fajný vzdoušek, to je úplně boží, fakt. No, takže nic, no, budu teď asi odpočívat. Ten striptease, no, říkala si 570, jo, super. No díky, co jsme dělali díško? 500, mám i tu půl hodinku. Zasměju, ale ona je to pravda. No, Jarmilka byla dražší, na to Tomáš neměl totiž. No tak jo, no, tak to bude asi všecko teda. Asi, pozor. Pozor, tady jezdí auta. Jo. Počkej, a jede něco? No, nejede, pojď. Tak jo. Nejede. Nejede. Ježíš, já už je mi vedro, jak mám spálené ty ruce. Oh. Tohle je nepříjemný, ale jinak super. A ty ťapky, to už jsem říkala, to už mě nebolí normálně. Ani když jdu bosky, tak už je to v pohodě. Jak jsem se ráno zbudila, tak to ještě bolelo a blbě se mi na ně našlapovalo, ale teď už je to, jak kdyby jsem včera nikde nebyla. A stehna lítka furt nic, zadek taky nic. Takže dobrý. Tak to je všechno. Jo. Jedeme 5 minut první třídou. No. A možná zadarmo, ale... Možná zadarmo. Prý má mít i příští rok na pochod Praha Prčice. Tady nám to řekne všem. Ne. Půjdu příští rok znovu na Praha Prčice. Tábor Prčice. Půjdu možná příští rok. Na pochod Praha Prčice. Protože mě nic nebolí a jsem úžasná. Jarmilka je úžasná. Ne, ale fakt jako zvládla jsem to dobře, už to potom ke konci bylo horší s těma ťapkama, ale teď třeba, jak mám ty bílé bodky, tak necítím vůbec nic. Já mám teď pocit, jak kdybych včera žádný pochod nešla a to jako přísahám. A jediné co, tak mám trošku horké ty ruce, jak jsou jako spálené, ale jinak nemám absolutně pocit, že bych šla včera 30 kilometrů a cítila jsem nejvíc ty ťapky a to nejvíc večer a ještě... do toho rána a ráno už to bylo dobré. Protože dokde s náma, tak nic nebolí, takže příště velký zájezd. Jo. No jako ale v tom vedru ještě, že foukal ten vítr, no a příště bych se namazala, kdybych šla, ale já to nechci slibovat. Já to nechci slibovat. No a chtěla jsem ještě něco říct. Že jsme v táboře, ne, jsme v táboře. Běží liška k táboru, nese pytel zázvoru. A teď čumí do... Aha, to se mi trošku nevejde. Já si někdy vymýšlím úplně nové slova do písniček. Někdy se mi to podaří a teď se mi to nepodařilo. Ale to nevadí, že jo? Ne, nám to nevadí. To nevadí. Teďka je to takový pěkný záběr, mě se to nechce vůbec vypínat, jak je ta zeleň za mnou. No, a ani já vůbec nevím, co jsem říkala, co jsem neříkala. Teďka jdeme k autu. No. Z stromů padají květy. No, je to. Větříček. Větříček. Já fakt nesnáším vedro, jako deníčky z léta, to budou, jako, to asi nebudu mít pozitivní energii, jako většinou mám. To budu asi jenom, děcka, mě vedro, já nechci. Ach jo, já bych chtěla prostě žít někde, kde by bylo pořád jenom jaro nebo podzim. Takže se stěvíš na Teneryfe. A nebo klidně i ta zima mi taky nevadí. Jo, já prostě chodím, když je 0 stupňů, tak chodím v mikině a mně to je příjemné. Na Teneryfe je věčné jaro. Věčné jaro, jo? A nechcete mi ještě něco říct za toho deníčku? Vy jste tam moc nic jako neříkali. Máme tě rádi. Sláva, nazdar výletu. Máme tě rádi. Děkuju. Máme vás rádi. A to je jenom na kameru, pak to vypnu, řeknou mi, ty jsi taková kráva. Ale přitom krávy jsou nejlepší zvířata. Jeli jsme první třídou, ale to bude v deníčku, ne? Jo. Asi jo, a zdarma jsme jeli, no. Doufám, že nám to naučtují. Ale 5 minut, jo, takže my jsme to... Ne, ale my jsme si to neměli jak zaplatit. Jeli jsme 5 minut první třídou. No, my jsme to neměli jak zaplatit, protože my jsme mysleli, že pojedeme autobusem, náhradní dopravou, tam byly nějaké výluky a tak, nakonec jsme se dozvěděli, že jedeme vlakem, no a už jsme nestíhali si to zaplatit, chtěli jsme si to zaplatit ve vlaku, no ale nepřišel, že jo, průvodčí, takže... Co jako, no? Takže fajn. Jsem na Černém mostě. Moc hezké to tady není. A jdu asi do lékárny a koupím si něco na to spálení, popálení a raději se namažu pořádně. Ta kůže možná ještě pracuje. Včera jsem si říkala, ty vole, oni někde topí, nebo co to je? No a to byla ta moje kůže, že? A jsem taková rozbitá, unavená. Nohy mě vůbec už nebolí, ale jsem unavená prostě, no. Jak jsem spala vlastně před tím pochodem asi tak 3 hodiny a když spíte na hotelu potom, že jo, tak to taky není nic moc, takže nevím, kolik jsem naspala. Ale asi taky ne nějak moc, třeba 4 hodiny, ale je to takové na nic, jak se člověk furt budí a tak, když spí jinde než doma. Takže dneska budu jenom odpočívat. Doufám, že to video nějak předpřipravím a že to zítra stihne vyjít. Snad. No, to už není zrovna moc hezké prostředí tady. Rozkopané to tu je, no černák. Ne, rozkopané je to všude, já vím, ale prostě tady oni tady dělají, nevím co vlastně, ale vím, že mají dělat i to nádraží nové, je to tu takové staré. Dobrý den. Tak fakt nemám žádné následky, už mě nebolí ani ty ťapiny a jediné co, tak jsem trošičku připálená, ale ne nějak moc a tady jak mám teďko sportovku, tak tady mě to trošku dře, jak je to minimálně připálené. No a tak jsem vyšla na další túru a spálit se znova, ale teď jsem se namazala aspoň opalovákem a předtím nějakým tím chladicím. No, mluvit nemůžu, protože jsem unavená, ale jinak jsem bez následků. V pohodě. Jako laňka. A Martínku, řekni mi, co jsi mi říkal před chvílí, že jsi čekal. Že budeš z toho vyřízená. No, on přímo mi řekl, já jsem čekal, že teda budeš víc vyřízená, nebo já nejsem teda jako vůbec, jo, ale vůbec nečekal, že s ním půjdu teďka na procházku a míříme do Mekáče. No včera burger, fuj, to jsou nějací pavouci, teďka zase Mekáč, ale prostě jsme si řekli, že si uděláme procházku a že se nám nechce doma nic chystat, takže si zajdem. A těšíme se, že si potom dáme ještě tu zmrzku v Kornoutku, ta je totiž nejlepší. Tak to potom ještě natočím. Tak my už jsme v tom mekáči a jdeme na to. A zkusíme tady nějakou novinku, nějaké brambory s omáčkou. Jo, je tam, koukám. A normálně jsem koukla na krokoměr a zjistila jsem, že už mám dneska 8 kilometrů v nohách. Chápete to? Já ne. A fakt ty nohy vůbec necítím. Já to budu opakovat asi pořád. Ale prostě já jsem z toho hotová, že nemám žádnou velkou kondičku, přestala jsem chodit na ty tury. A vůbec necítím svaly na nohách, že by mě bolely. Není to nějaké divné? Mám tam vůbec ty svaly? Asi jsem trénovaná, no. To je 30 eur. Co? 30 eur přestojí. 30 kolik? 2? 9. Hmm. 39 je dost, ale je to dobrý. Hrozně dobrý. Už jsme na papaní a teďka tady papáme ještě dezertíček, viď? A dost. Ty nechceš, že? Aby to někdo viděl, že se přejídáš, i když tě nikdo nikdy neviděl. Cože? No. Je pondělí, asi 2:30. Já jsem slibovala, že když deníčky nevyjdou v neděli, vyjdou v pondělí. A opět se ukázalo, že není dobré něco slibovat, protože teď už vím, že to vyjde až zítra v úterý, protože mám asi hodinu materiálu a bude to docela náročné na střih. Něco málo už jsem sestříhala, ale začala jsem s tím až dnes, protože včera jsem byla hrozně unavená. Vůbec se mi do toho nechtělo. Ještě jsem teda něco natočila, ale nestříhala jsem vůbec nic. Ale pokud mě rádi sledujete, tak mám pro vás dobrou zprávu, protože právě dnes, kdy toto video vychází, v úterý 24.5., budu dělat živé vysílání na Instagramu od 9 večera, takže rozhodně přijďte. Na Instagramu jsem jako Jarmila Official, určitě to najdete tady pod videem, ten můj Instagram, tak se tam proklikněte, začněte mě tam sledovat a v 9 večer se na vás budu těšit, můžeme tam pokecat, můžete mi tam dát jakoukoliv otázku. No a teď bych teda shrnula ten minulý týden. Chodila jsem na procházky snad každý den, možná jsem jeden den vynechala, ale možná ani ne, jenom se mi nechtělo natáčet, docela mě vyčerpalo to minulé video, které trvalo 1,5 hodiny, měla jsem hrozně moc materiálu, bylo to pracné na stříhání i na to samotné natáčení, natáčela jsem, myslím, fakt každý den, ten minulý deníček. Takže teď jsem si dávala takovou natáčecí pauzu a natáčela jsem hlavně teď ten pochod a pořád to platí, že mě nebolí vůbec nic. Necítím zadek, necítím stehna, necítím lítka, ani ty moje ťapky, protože to mě teda trošku bolelo. Už těch posledních kilometrů tak jsem to dost cítila, hlavně z kopce a už to bylo celkem nepříjemné. Potom jsem se teda na tom hotelu probudila jednou na záchod a šla jsem asi ve 4 ráno a jak jsem šla bosky po té tvrdé zemi, tak to taky trochu bolelo, ale potom, když jsem se probudila někdy v těch 7 ráno, tak už jsem to necítila skoro vůbec a v botách jako absolutně ne, takže jsem fakt ráda, že žádné následky nemám a asi jako největší následek je to spálení, ale to taky už skoro vůbec, jo. A i tak to nebylo žádné velké spálení, jenom jsem prostě ten večer po tom pochodu cítila, jak úplně je mi vedro a nejlepší bylo, my jsme vlezli třeba do nějaké restaurace a já jsem si říkala, tady topí, co to je? A pak mi došlo, že topí to moje tělo, že mi je totální vedro, takže jsem měla nějaký asi menší úpalek nebo ještě jsem si nenašla, jaký je rozdíl mezi úpalem a úžem. Od minulého pondělí do včerejší neděle jsem ušla skoro 80 kilometrů. Tak to jsem už pěkně dlouho nechodila, kdysi jo, ale teď jsem fakt měla brutálně dlouhou pauzu a bála jsem se, že to nebudu zvládat. Zvlášť teda ten pochod do těch Prčic, který byl těch 30 kilometrů, protože sice jsem teď poslední 2 týdny, nebo jak dlouho začala zase chodit na ty procházky, ale chodím chodím tak do těch 10 kilometrů zhruba. Takže jsem fakt nevěděla, co to se mnou udělá a jsem opravdu příjemně překvapená, že vůbec nic. A jediné, co byl ten problém, tak byly ty ťapky. Tak přece jenom je to určitě tou váhou, tady tohleto. Ale nejenom, protože jsem třeba šla z kopce, říkala jsem, mě to bolí ty ťapky. A teď šla nějaká paní, otočila se a říká, to bolí i nás normální, no. Tak sice potom zarazila, že to teda jako vypálila za sebe trošku nevhodně. Mně se to nějak nedotklo zrovna tady to, ale je pravda, no, že je to hustý prostě, jak přemýšlíme a jako řekneme prostě, ty jsi normální, ty nejsi normální, protože máš kila navíc. Ale ne, fakt se mi to nedotklo, vím, že ona to myslela dobře, že mi tím chtěla dát najevo, že to není tou mojí nadváhou, ale že prostě to bolí i štíhlé lidi. Ale určitě to přispívá, že jo, když mám třeba těch 30 kilo navíc, tak to je větší zátěž na ty nohy a ty chodidla mě pak prostě bolela víc, že musela nést tu váhu. Ale možná tomu ve skutečnosti přispěly ty boty, přestože jsou kvalitní, je v nich nějaký speciální systém na odpružení, protože jsou určeny na běh a ty otřesy pak nejsou tak devastující pro ty nohy. A tak asi jak jsem v nich chodila ty 2 roky, nachodila jsem v nich stovky kilometrů, přestože jsem měla teda nějaké ty pauzy a moc jsem nechodila, tak jako těch kilometrů jsem nachodila hrozně moc. Tak třeba už to je fakt prošláplé a nefunguje to tak jako na začátku. Těžko říct, ale tak či tak, i kdyby to bylo jenom tou mojí nadváhou, tak jsem fakt příjemně překvapena, že jsem to zvládla bez větších problémů, že jsem neměla žádnou krizovku, že prostě je to opravdu i 2 dny potom, jak kdybych nešla žádných 30 kilometrů a to mě fakt strašně potěšilo. A asi jsem teda trénovaná ve skutečnosti, možná ty svaly mají nějakou paměť a jak jsem dřív fakt do něj chodila, tak mi to prostě nedělá problém. Ale já to teď zase řeknu jenom jako tak, jak si myslím, vůbec nevím, jestli neřeknu teď nějakou blbost, ale já jsem vždycky měla takový pocit, že nemáme problém s tím, na co jsme zvyklí, že když já jsem zvyklá chodit, tak nemám prostě problém chodit, i když půjdu 50 kilometrů v uvozovkách, tak jako v pohodě, protože jsem na to prostě zvyklá, celý život jsem to dělala, ale to neznamená, že mám tu kondičku třeba na něco jiného, jo? Že když půjdu běhat, tak už budu třeba vyřízená úplně po chviličce, protože jsem se nikdy tady tomu typu sportu nevěnovala. Možná, že to dává smysl, možná je to pravda, ale tak jsem to vždycky vnímala, že vlastně třeba na tu chůzi mám tu kondičku perfektní, tak to jsem si vždycky říkala a pořád si myslím, že to platí, i když samozřejmě, jo, ty rozdíly tam jsou, jako určitě to není tak, že tam ten rozdíl není žádný, ale myslím si, že i když jako jsem teďka chtěla jít v klidu, nedržela jsem nějaké vysoké tempo, tak kdybych chtěla, tak bych to asi dokázala, ale nechtěla jsem zbytečně hnát, když jsem věděla, že je přede mnou tolik kilometrů a netušila jsem, co to se mnou udělá, protože už jsem dlouho takovou túru nešla. Takže já mám fakt ze sebe radost, doufám, že na ty procházky budu dál chodit, teď jsem se do toho zase tak dostala. A opravdu je to tak, že když jdu ven, tak jsem potom produktivnější, mám více energie. A přestože jsem tady tohleto věděla, tak jsem se kolikrát od toho počítače nemohla odtrhnout a doufám, že do toho zase nepropadnu a že když se třeba konečně pustím do příprav toho videoklipu, tak prostě to nebudu zanedbávat, protože já někdy mám ty tendence, že když do něčeho jdu, tak do toho jdu naplno a pak se opravdu nemůžu od toho počítače odtrhnout, ale přitom je to paradox, protože ve chvíli, kdy se jdete projít, uděláte si tu chvíli pro sebe, tak pak vám ty věci jdou lépe a jste opravdu efektivnější a tím pádem toho uděláte i více za ten den. No, ale prostě to se lehko říká a hůř dělá, ale věřím, že teď už to s tím pohybem bude fajn. A co se týče jídla, tak si neuvědomuji, že bych se přejídala. Možná se to stalo jednou, já teďka ani nevím, to je hrozný. Ale mě to totiž úplně splývá, fakt nevím, nechci kecat, možná jsem třeba nějaký záchvat měla, ale jestli tak třeba jednou, ale já teď nevím, možná ani ne. Do prkna, já vůbec nevím, já si to nepamatuju, já mám úplně blackout a Vůbec nevím, co jsem jedla, no něco jsem ukazovala, určitě jsem nejedla ideálně zdravě, ale tohle není můj cíl, to můžu možná zase zopakovat, to už jsem totiž dlouho neříkala. Mně jde o to, abych pár kilo zhubla, neřeším žádný zdravý životní styl, ale přesto, když pár kilo zhubnu, tak tím prospěju i tomu zdraví. Ale hlavně se snažím, abych byla v pohodě psychicky a tím taky prospěju svému zdraví. A můj cíl není žít ideálně zdravě a myslím si, že ti, kdo se ženou za tím, aby žili ideálně zdravě, to jsem zrovna říkala teďka nedávno, tak tito lidé jdou úplně nejvíc proti tomu svému zdraví a už není rozdíl nějaký velký mezi nimi a těmi, kteří úplně zase naopak kašlou na to svoje zdraví a kouří krabičku denně a pijou hodně alkoholu, stresujou se, neodpočívají, nemají žádný pohyb a podobně. Takže já si opravdu chci dát to, na co mám chuť a tím, že vím, že nějaké problémy s tím jídlem mám, tak vím, že tohle je prostě pro mě ta nejlepší cesta v této chvíli a miluju sušené meruňky. No ale co jsem to chtěla říct? Budu mluvit s plnou pusou, jo? To jsem ještě neudělala. Já nevím, co jsem chtěla říct. Když jsme šli s Peťou do Prčic, možná se správně říká do Prčice, ale já musím říkat do Prčic, protože tohle pro mě teď získalo úplně nový význam, tak jsme řešili i to, že je největší úspěch si váhu udržet a už není takový úspěch zhubnout, protože to umí skoro každý. Ale důležité je, že si to fakt ten člověk udrží. A ne, že si to udrží půl roku, rok, ale třeba 5 let, 10 let. Nebo nemusí si to úplně jako udržet na kilo samozřejmě, ale ne, že se vrátí zase zpátky a ještě nabere víc. To potom přece nebyl úspěch, to, že někdo zhubl. A já si troufám říct, že bych neměla vůbec problém s tím zhubnout, ale vím, že by byl problém si to udržet. Proto právě pracuju na té své psychice a na tom, abych byla v pohodě a věřím, že plíživě dám pár kilo dolů a bude to určitě lepší a opakuju, dělám to kvůli zdraví, vůbec ne, kvůli vzhledu. A pokud bych teď překopala svůj život od základu, tak zrovna mě by velmi hrozilo to, že se do toho ještě více zamotám, protože už mám ty zkušenosti z minulosti a proto já už nechci jít proti sobě a už si prostě dávám všechno, na co mám chuť, poslouchám to svoje tělo, ale i třeba ty chutě. A vím, že takhle je to pro mě prostě teďka nejlepší. A ještě jsme se i bavili o tom, že když někdo hubne rychle, tak vy nikdy nevíte, co zatím je. Ten člověk vám neukáže celou pravdu, ale já třeba, když vidím, že někdo zhazuje opravdu raketovou rychlostí, tak vím, že je tam něco hodně špatně a samozřejmě je to každého věc. Ať si každý dělá, co chce. Třeba si to ten člověk pak i udrží a ve výsledku to třeba bylo to nejlepší, co mohl udělat, ale je to velký risk, může se tím hodně ublížit a ještě i riskuje to, že si to neudrží, což se může samozřejmě stát i někomu, kdo hubne pomalu, ale myslím si, že pořád ta pravděpodobnost, že si to udrží ten, kdo hubl fakt pomalinku, je vyšší, než že si to udrží někdo, kdo to se šupl rychle dolů. A jak už jsem několikrát zmiňovala, když si nejsme schopni udržet váhu teď, jen stěží si ji dokážeme udržet, když zhubneme. Proto je někdy možná lepší se snažit o to, abychom si tu váhu udrželi a třeba tak i postupně můžeme něco zhubnout, než začít blbnout a začít strašně rychle hubnout a zamotat se do toho takovým stylem, že zhubneme, přibereme a takhle pořád dokola, až přihodíme třeba o 50 kilo víc. Já jsem tohle zažila a znám x dalších lidí, kterým se to stalo taky a myslím si, že kdybych nikdy nezačala blbnout, tak bych neměla 100 kilo. Samozřejmě nemůžu to vědět, ale jsem o tom přesvědčena. Možná bych neměla 70 kilo, možná bych měla 80, Ale myslím si, že z toho bych prostě neměla, protože jsem právě hrozně blbla s tím, že musím zhubnout, i když to tehdy vůbec nebyla pravda. A zamotávala jsem se do těch problémů s jídlem, do těch problémů se sebou, do problémů se sebevědomím, do problémů s nejistotou. Nevím, jak to teďka popsat, ale určitě asi tušíte, co se snažím říct. Už to nebudu dále okecávat, ještě vám ale řeknu, kolik mi ráno ukázala váha, bylo to 98,4. Jo, takhle to bylo. Já si vždycky prostě musím nad tím přemýšlet, protože jinak bych řekla 87, 78, 98, 89. Ale jo, bylo to 98,4. Tak jo, tak se mějte krásně, koukněte na dnešní stream a budu moc ráda, když mi olajkujete toto video, okomentujete a tak. Tak ahoj!